krásného domu na Pařížské ulici a chci se mnou podívat na novou kolekci Hanácká od Lukáše Macháčka do Suma Studia. Jako takhle, jdete na představení kolekce modního navráže. Zmoknete. Ale pak je to takhle. Nevzala jsem si deštník, nestíhala jsem. Totálně jsem zmokla. Mám na sobě novou bundu, která je by the way totálně skvělá. Ale nevzala jsem si deštník, byl totální průtrž mračen. Já jsem úplně zmokla, mám prostě vlasy jak zmoklou slámu. Vypadám takhle asi nějak, jo. Byla to moje kamarádka Reginka, která tam fotila i mě, fotila mě s Lukášem, fotila mě, jak se spolu bavíme a já jsem tu bundu teda ještě na sobě jako neměla, jo? Takže já jsem vypadala asi nějak takhle, prostě zmoknutá hlava, brejle nahoře, tak se stalo, tak budu vypadat a už to nezměním. Tohle je znamení, berte si deštníky dva s sebou, jeden zapomenete, máte druhý, protože pak si nemusíte kupovat deštník prostě za 200 někde v trafice ve městě. Jo. Já se jdu právě chystat outfit na předpremiéru Ďábel nosí Pradu a vůbec nevím, co si mám oblíct na sebe. Tady piju svoje smoothie z Dragon Fruit, proto je tak krásně růžové. No a já vůbec nevím, co na sebe, protože venku je zima, sice svítí sluníčko, ale budeme v kině. A já mám vždycky v kině trošku zimnici, protože prostě tam vždycky fouká. A já fakt nevím, co na sebe. Tak pojďme se to spolu vybrat. Takže holky, našla jsem tohle ve skříni. Tohle jako detail jsem si říkala, že bych to jako nažehlila, jo. K tomu našla tady tyhle ty botičky. No ale červenou pusu, možná si nechám culík, anebo si rozpustím ty vlasy, ještě uvidím. Ale jakoby je to hodně špatný. Je to takový jako první možnost, co jsem na sebe hodila a vymyslela, jo, jak jakoby nastylovat bílou košili. This is my final look. Přehlídku Zoltána Tota na Mercedes-Benz Prague Fashion Week, tak pojďte si se mnou vytvořit outfit, protože ho tvořím opravdu na poslední chvíli. Šaty. Jsem se rozhodla to nastylovat. Tady ty džíny. Trust the process. Uděláme z toho s takovou spadnutou blůzku. A teď si k tomu dáme sako. Co myslíte? Mužnice. Ještě boty a kabelku. Podívejte na celý look.
Můj další outfit na Fashion Week. Já zakončuji Fashion Week návštěvou opery s bráchou a s mamčou a šli jsme se sednout na drinčík a na kafičko a pak jdeme do opery. Milo, a prosím tě, jak se to jmenuje? Proměny. Proměny a hlavní roli je Zora Stevenová. Tak jsem zvědavá, jaký to bude. I see your face every time I close my eyes. I write your name on every paper that I find. And I don't know. Mám už tak, jak se těšíš na představení. No, těším Tady se. bude asi Do toho asi těžké dvouhodinové. téma. To je hrozně hezký. The door for you to come in. Come up to me and say, I feel a connection with you.